zdraví. Takže my bychom chtěli popřát našim novomanželům, aby se jim dařilo, aby se měli pořád tak rádi, jak se mají teď rádi. Takže ahoj, ahoj Joško, ahoj Zuzko. Jste skvělý pár, viděl jsem vaši svatbu, byl jsem tam, jo. Bylo to fakt úžasné prostě. Lepší. Lepší než úžasné, lepší. Bylo to nejlepší svatba, kterou jsem zažil. Zuzi a Pepo, mějte se rádi, mějte štěstí. Ať vám to klapte. Za všechny barčáky přejeme novomanželům. Za A. Hlavně zdraví. Ono to zní tak dobré nervy, fádně. Pevné nervy. Pevné nervy. Vydržať. Jo. Aby jim to tak slušelo, jak teď jim to sluší. A aby byli tak spokojní, jak jsou dneska. Třeba ano. Za 20 let to stačí. Za 22 let bych řekl radši. Tak jim přejeme hodně štěstíčka, a jim to funguje. A to vydrží. Joža málo pije. Takže jde o to, že my všichni tři přejeme, vám přejeme všechno nejlepší do vašeho společného života. Ať se mají rádi, že? Hlavně, tak to především, ať se máte rádi, hlavně štěstíčko, zdravíčko, jo, ať se vám daří a určitě budete mít malé miminko, které bude jistě po vás. Takže se vidíme na křtinách. Rada do manželství, že nemají nikdy usínat zadkem k sobě. Že všechno si mají vyřešit večer a nenechávat nic do druhého dne.